si tady zrekognoskovat, že než někam sedne, aby věděl, kam bude sedat a jak. Vlastně udělat si takový plán toho příletu a toho, kam sedne a kam dojede. A je to přece jenom trošku něco jiného než na letišti, kde víš, že je všechno prověřený a hlídený. Samozřejmě tady bylo vidět, že by to nadzvedlo, protože asfalt už je rozhavený. Přece jenom 9 hodin už to je teplý, takže je to trošku větší adrenalin. Jinak to bylo v pohodě. Je to vlastně úplně poprvé, co tady přistálo letadlo, teda aspoň podle těch dostupných pramenů, které jsme našli. Bylo to poměrně složité, protože tady jsme vlastně na hraně koridoru tuzanského letiště, takže bylo nutné si na to vyžádat speciální povolení, nicméně jsme rádi, že se to podařilo. Ten nápad vznikl v podstatě u té firmy Fascination, která vyrábí ta letadla, je to vlastně brněnská firma a ti tady vymysleli, že by tady chtěli to letadlo vystavit, že by tady chtěli létat ty promolety a zároveň tedy potom z toho vznikl ten plán, že tady to letadlo přistane.